kategorii skramblerů 400 až 500 kubíků se letos dějou velké věci. Tady ty tři motorky jsou jedna lehká novinka, jedna výrazně inovovaná novinka. Je to tak? A jedna úplná novinka. Vlastně to nejméně, co se událo, bylo u Fantiku. Caballero bylo představený vlastně na podzim roku 2016, 2018 se začalo vyrábět, 2019 přišla tady ta verze Rally a ta pro letošní rok, co tam vládě všechno vlastně máme? Je tam spoustu novinek, když se na to podíváš jako takhle jako letmo, tak si řekneš, že je to pořád to Caballero, jo, ale takový jako šmrncovnější. Je šmrncovnější, fakt jako hlavně inovovali, ale tím správným směrem, protože to vypadá pořád skvěle vkusně a pořád je tam vidět takový to trošku retro. Ale zároveň ten italský dravej styl a hele, máme tu přepracovanou tu zadní část, jo, to je jiný, tady to světýlko, ten blatníček, pěkný, fakt pěkný, prostě neudělal bych to líp. Hele, je tady nový display, ten si myslím, že se hodně povede, nechali to všechno v tom duchu kulatej, budík, sice je digitální, že jo, ale je kulatej a když se na to díváš, tak to vypadá výborně. No, když to srovnám s tím, co tam bylo ještě loni, s takovou prostě hliníkovou atrapou kolem, jo. To nebe a dudy. Hele, tohle to je jiný. Ta motorka je designově trošku přepracovaná, o tom žádná, ale pořád je toto Caballero. Ale udály se další věci trošku v motoru, že jo, tomu se dostaneme asi později, protože neusnuli na vavříne, jak se říká. Druhou motorkou, to je ta větší novinka, je tady Husqvarna Svartpilen, která má vlastně úplně stejný vývoj 2016 představeno, než to v Rakousku dali dohromady, byl rok 2018. A pro letošek přichází Svartpilen ve výrazně jako upravený formě. Když se na tu motorku podíváš, je to furt Svartpilen. Je. Ale pak se podíváš po druhý a zjistíš, au, on je to vlastně úplně jiný. Jo, přesně tak, hele, furt je to ten styl, takovej ten jednoduchý, severský, čistý, řezaný styl, ale když vidíš potom ty dvě fotky, nebo dokonce dvě motorky, tak vidíš, že tam to bylo takový daleko víc retro a tohle je takový neo-retro, takový jako moderní retro, ale odpovídá to přesně té linii Husqvarna, jejich stylu a vlastně tomu imidži, který budujou a na kterým si zakládají. No přesně, jo, tady to je prostě jo. Je to úplně jiný, vlastně koukneš na to, je to furt ten samej Svartpilen, ale vlastně úplně jiný. Jiný i mnohem výraznější než Caballero je pod těma plastama dole, je tady nový podvozek, prostě nemůžete přehlídnout ten vybočený tlumič. A je tam větší motor, který vlastně Piren Mobility představili už v KTM Duke 390. Jenom trošičku zvětšený. Hele, je to tak a když tu motorku vidíš, tak mně připadne, že se trošku vrátila víc k silnici, předtím to bylo takový jako trošku ještě tam viděl ten skrambler, jo. A tohle jaký učesaný dává najevo trošku, já jsem ta silnice street motorka, která bude jezdit hlavně na silnici a že jsem skrambler, to tam říkají jenom ty pneumatiky. No, vlastně ještě vám dopředu prozradíme, že tady ty tři skramblery, to co tady máme je vlastně jako silniční motorka, skrambler a enduro a můžete si tipnout, která. Ještě jak jsem říkal o té uhlazenosti, hodně je to vidět tady na tom pracovišti řidiče. Má to fakt pěkný ty ovládací přepínače, ty se mi líbí. Jako, tamhle udělali jako Italové velký krok, ale tohle to jako je, tohle je fakt vymazlení, jako pěkný. Tohle je vymazlení. Když se podívám na toho Triumfa, tak ten je levnej teda. Jako. Ten jako je. No, ale to jenom v tom příjemném srovnání a hlavně, že to tady má Svartpilen, jako to TFTčko, tam si můžete pouštět i YouTube. Tyjo. Ale 100%, ale tyhle ty kulatý budíky daleko víc sedí k téhle klasice, na druhou stranu tohle už je takový to neo-retro. Už jsme načali ty ručičky, tak pojďme na tady tu třetí motorku, to je ta opravdu ze všeho největší novinka tady toho srovnáváku. Triumf konečně vlastně ve své novodobí historii, která se počítá někdy od těch 90. let, když ho koupil John Blower, tak poprvý má vlastně malej jednoválec. Ten byl vyvinutý ve spolupráci s indickou společností Bajaj, s kterou má vyvinuto jádro i tady, že jo, Husqvarna, teda ta se tam vyrábí celá. Každopádně to sepsal rok 2020, když to Triumf oznámil, a rok 2024 je ten příchod těch nových čtyřstovek. Kromě Scrambleru 400X, což je tento stroj, se dělá ještě i Speed 400, což je naháč. A tady to prostě Triumf musí mít Scramblera, že jo.